Halo lidi, tady Maxwell a vítám vás u dalšího videa. Dneska si tady Já jsem tady s ním nějaký desek. Escape Musím, do promiň, ale jsme prison. tady ve škole, takže musíme odevzdat úkol. Tak jo, za Tady chvíli se to přijde. Ano. Escape the prison. Jasně, že ano. Tak, já si myslím, že bychom se mohli rovnou celým tělem strčit do tady toho let's playe. Fajn. Já si myslím, že tohle nikoho nezajímá. A já zkusím file. A soudol. Jistě, že jo, okno. Je blbost. Tady běžím. No, jdeme. Běžíme, šup, dělej. A mega. Jo, já zjebe. Čel. Granáty nejsou fakt dobré nápad. Tudy? Jsme správně. Ne, nejsme. Já doufám, že jsme správně lidi. Planga je třeba, nevím, mohly by fungovat, nejsem si jistý, ale asi budou fungovat. Jo, fungujou. Tak jo, lidi. Jo, fungovali. Vyhráli jsme. Ne? Maxi, já na se No, a jsme zpátky v prisonu. Tak jo, teď zkusím mobil. No, tak počkejte chvilku, lidi. Dostali jsme čokoládu a vypadá to, že nějaký soud. Mě soudí, to jsou vás saďaři. Za to, že jsem jenom okradl banku, mě soudí. Se špatná na bance. Vás okrad, lidi. Lidi, není sranda být. Vypadá to, že nás soudí. Tak to vypadá. Já vím, že tohle je nuda, ale skipnout to nejde. Já vím, je to smůla. Ty v tomhle moc nemluvím. Ale hele, tohle je hej, co budeme hrát příště. Tohle nebude na party, jo, to by se věkem hrajeme na party. Tamto, říká se tomu infektu, až. Aha, tak jsem asi propuštěný, nevím. Jo,
nás Pepe opuštěný. A ještě k tomu budu ukázat. Jo? No. Tak já myslím, že tohle bychom byli dnešní let's play měli. Pokud se vám video líbilo, dejte like, odběr, komentář, dělejte.